Takže čaute lidi a vítejte na kanálu Tohle je Kinecher. Je tu úplně nový kanál a teďka k tomu, co by jsem chtěl tady hlavně točit a proč tenhle kanál vznikl. Tenhle kanál tady vznikl kvůli toho, že na svým starém kanálu jsem tady netočil tak moc dobrých věcí a všichni odběratelé byli ze shortů, které jsem ještě natáčel. Tenhle kanál bude takový spíš už lépe editovaný, budu se tam snažit vydávat více videa, což se tak moc nefandí, ale OK. A budou tady vycházet hry například jako CT Skylines, Minecraft, klasika, a potom dokonce i Teardown, anebo i Jurassic World Evolution 2, u který na starém kanálu byla dostatečně jako velká popularita v této hře. A budu tam taky rozebírat různé věci. Tak já doufám, že jste jí alespoň dáte odběr nebo like a zatím naschle.